Já vás vítám jménem sboru na dnešním adventním vánočním koncertu. Těšili jsme se do Opatovic, protože náš sbor tady ještě nikdy nespívá.
poděkovat za krásné zpříjemnění dnešního večera. Byl to ohromný zážitek, za který moc krát děkujeme, protože v tomto čase je to více jak potřeba, a abychom vlastně způsobem otevřeli své duše a své srdce. A já vám za to moc krát děkuju, protože opravdu mě naplnili a byl to krásný zážitek, takže já nemám dalších slov a dovolte, abych vám poděkoval. Vedoucí ještě se, jestli by bylo možné. Já vám moc krát, když jste zavítali do Opatovej, zvolte pak opravdu díky panu Pechovi, protože on se zmínil, že zpívá, a já jsem říkal, kde, tak by taky mohl zpívat v Opatovicích. Takže to celé vzniklo a já vám moc krát děkuju, že vlastně máme kousek tady od nás, takový krásný sbor. A doufám, že tady nejste naposled, takže rádi zase k nám mezi nás zavítáte. Děkujeme. Děkujeme.